hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Tomáš Chorý. Tomáši, gratuluju, ale řekl bych, že dnes to utkání asi nebylo úplně o tom, kdo dostane cenu pro hráče utkání nebo o výhře. Oh, tak určitě to pro nás bylo. Já zaprvé bych řekl, že emočně založené utkání, protože specificky to bylo v tom, že vlastně se stala ta špatná událost, na kterou jsme určitě všichni mysleli a chtěli jsme prostě, všichni to měli v hlavě, tak všichni prostě chtěli nechat na hřišti maximum a ještě při tom obzduší, jaký tady bylo, tak si myslím, že si každý šáhl na dno a jsem rád, že jsme to hlavně zvali s vítězným koncem a věřím tomu, že Marian Čiševský teďka určitě je nahoře moc rád. Vy jste do utkání přišel v jeho průběhu, ale v podstatě sám jste ho rozhodl, dal jste gól, dal jste asistenci. Jak moc už jste takový výkon potřeboval? Tak potřeboval. Minule jsem na Slavii vlastně prvním polčase dostal vlastně na stejnou tě zbytečnou žlutou kartu, po které jsem šel vlastně z taktického důvodu dolů. Minulý zápas jsem dal góla, takže si myslím, že jsem rád, že mi trenér jako dal šanci na Slavii a teďka dostal šanci Bugy, ale bohužel se zranil, tak já jsem byl připravený na 100%, i když jdu prostě z lavky, tak jsem vždycky připravený a jsem rád, že jsem to potvrdil gólem a asistencí, ale především bych jako zdůraznil výkon celého mužstva, že prostě že jsme si každý šáhli na dno a zvládli jsme to hlavně za 3 body a jako dotáhli do vítězného konce. Vy jste u té gólové situace podobně jako s Jabloncem vlastně dával gól, že jste si nabíhal na přední tyč u rohu. Je to secvičená věc, je to váš úkol tam chodit? Tak úkol. Někdy to bývá tak, že prostě ten balon jenom protečujete na zadní a může to tam někdo zavřít, ale věřil jsem si, byl jsem v dobrým náběhu, vlastně jsem tam měl ještě jednu situaci, kterou jsem mohl dát hlavičkou gól, ale byl jsem už moc nahoře, takže jsem to nestačil dát gólu, ale ten dolů. Ale ten první balon jsem dostal krásně a fakt jsem to chtěl jenom krásně myslím na tu zadní týdě, jak se stalo vlastně v prvním zápase, jsem tak dal gól, jak jste říkal, takže z části se dá říct, že je to nacvičená situace, ano. Děkuji vám za rozhovor. Díky moc.